vůbec co dělá, Nevím, no. Tak já musím něco. No, už ty. I pozastavit. Hele, že by začala už zase střílet. To by se nevěděla. Číle. Střílej, To je a dobrý. plameny lítají. Jo, to je nejvíc dobrý. Ať mi to dá, to taky No, drž to. Nemůj papundek, víš co? A právě, že by musel být čerší. Dej pozor. Taky. No tak to je. Ale naštartuj to, to mě by to nešlo. Máš tam trojku teďka. Teďka si to zjistím takhle okolí. Teď Dominik, Krišta se tak úplně snažil, ne? Tady hodně držitá a tolik. A to by měl dobrý video. To prdele a magají, vole. Asi největší frajer. Rozjezd po prdeli a zatáčka. Jde. Hele doma, já bych možná pro tebe to těsnění měl. To co? Tam. On mu spadne bez tak, že se si na koni. Ať podřadí. Už to Ale nejde. jako šišeru a pořádně nevidím, ale jsem se už jí bál na koníčku, ale už nechci nějaký šitr, když nás na tom. Au. On se dosyká, Tam je nějaká to, že jo, strůžka. No, převezmi to, mě už to nebaví. Ne, to taky Tak to nebaví. převezmi. Ježiš, tam je dost.